a drazí, já vás vítám u nového vlogu a my čekáme návštěvu, budeme ještě tak trošku oslavovat moje narozeniny a já jsem připravila pro návštěvu takové mrkvánky slané, což už jsem mi dávala recept i v předešlém vlogu, ale tentokrát jsem mi upgradeovala, že jsem je vlastně potřela, bohužel teda mlíkem, příště musím potřít vajíčkem, aby to líp drželo, posolila, dala na to sýr nebo kmín a nebo takový jako koření, takže jsem to udělala jako slanou verzi a jsou úplně výborný, takže doporučuji, to prostě těsto jenom mouka, máslo, mrkev, co tam bylo, prdopeč, a já jsem to psala v tom minulém vlogu, takže když tak koukněte. A pak jsem dělala takové domácí termixy, na což mám tam taky buď před, za, po, někam tady napíšu recept, je to úplně jednoduchý, je to prostě jenom vysokoprocentní čokoláda, smetana a zakysaná smetana nebo tvaroh a je to úplně luxusní domácí termix, komu jsem to udělala, strašně mu to chutná. Teďka si jdu odlakovat jako tyhle hnusné nechty a trošku to tady ještě poklidit. Chtěla jsem vám říct, že nejlepší a největší úklidy, nejefektivnější a nejrychlejší udělám vždycky, když má přijít návštěva. Máte to taky tak? Je to jako největší motivace s tím bytem něco vždycky udělat. Tak teď mám chvilku pro sebe, budu si vypít kafe. Tady jsem vám chtěla říct, za mě jedno velký ne. Jsem si koupila v DM-ku mandle, že teda bio, jo, že prostě se teda poměju. A hnusnější mandle jsem asi nejedla. Nejsou vůbec dobrý, jsou takový jakýsi, no těžko se to popisuje, ale on narazil se i na něco, čím jsem si malem vyrazila zub. Takže nevím, jakou máte zkušenost vy, ale tyhle už si rozhodně tady jako nekoupím. A původně jsem je chtěla dát návštěvě, nebo teda vzít na jako dárek, když jdete na návštěvu, a jsem moc ráda, že jsem to neudělala. Tak právě tady začínám s tímhle žabincem se zeleným ječmenem, tak jsem zvědavá, jaké to na mě bude mít účinky. Včera jsem začala poprvé. Není to úplně chutný, ale není to tak strašný, jak jsem jako na začátku čekala, takže ten si dám, uvidím, že se budu do něčeho přidávat. Pak jsem zase dělala nákup na zdraví, hlavně mám tady nabitě část, kterou jsem vám chtěla ukázat. Vzala jsem si do chleba tady slunečnici loupanou, dýňová semínka a kmín celý, strašně oceňuju tohleto obří balení, protože kupovat kmín furt po malých baleníčkách, to se prodraží, nemluví o těch obalech a podobně. A pak tady mám kokosovou mouku, hrozně ráda tam nakupuju. A ještě jsem se tam objednala, ne tady tu sklenici, ale to už jsem si dala kešu, mandle, úplně mají tam fakt skvělý ceny, vřele doporučuju. No a teď je zakládám zase na kváskový chleba, takže založím a večer budu péct. Já se teď dívám na různé cestovatelské vychytávky, protože my pořád se někde jako přemysťujeme a tak dále, čekají nás nějaký dovolený a pořád přemysťujeme sem a tam jsme prostě jako cirkus na kolečkách, takže teď se dívám na Aláč na nějaké věci, právě na balení, vychytávky nějaký a dívám se na tyhle ty sáčky stahovací a asi se mi nejvíc líbí tady ten. Vy to tam takhle vlastně, já když tady sjedu někam na obrázky, nesjedu, protože to mám. Takže to takhle stahovací, já vám chci být rozetřený, vlastně je to skladný, prostě to splácne. A kde pak to mají otevřený? Asi jako nikde. Jo, takhle to tady vidíte. Takhle se to jako stáhne, rozevře, nastekáte tam věci. Já to teda neberu jako na kosmetiku, i když uvidíme. A takhle to vypadá zvenku. Jinak na Aláču samozřejmě miliardy cestovatelských vychytávek, organizérů, skládacích záležitostí, takže úplná pecka. No tohle třeba mám zrovna já na kosmetiku. Není to vůbec špatný, akorát ten zip mi trošku vypověděl. Ale je fajn, že se to takhle jako otevře do široka. Tady ten podrost mě vážně baví, Janis, takhle vidíte, ten mě tady trčí neustále. Jak malá teďka usla a já jdu chvilku něco dávat na e-shop a chtěla jsem se vás zeptat. Už mě samozřejmě chytají takové ty touhy se někam vydat, samozřejmě teď takové není úplně období vhodné na letecké výlety nebo na letecké dovolené, ale říkala jsem si něco tak jako po sezóně, protože konečně nejsem součástí školství a můžu si dovolit jezdit i mimo sezóně, kdy je všechno levnější, je tam méně lidí a tak dále. A chtěla jsem se vás zeptat, určitě jste tady mnohem více zkušené matky,
které už někdy byly s dětmi letecky. Dřív jsme samozřejmě měli dovolené tím stylem, že hlavně ať tam nejsou děti, takže když jsme byli třeba na Krétě, tak jsem to schválně zvolila se škaredou pláží daleko od letiště a prostě doufala jsem, že tam nebudou dětičky, protože nebudem si lhát, když jste jako bezdětní, tak jako nestojíte od cizí děti, aby vám tam ječeli pod okny a nevím kde. Jedete prostě na dovolenou a chcete mít klid. No ale samozřejmě jako doba se změnila, priority se změnily a teďka jako bych chtěla samozřejmě na dovolenou někdy, kde to bude dětem přizpůsobené, nejlíp venkovní bazén, nějaký takový blbosti, hračky, možná i ten animační program, nedá se svítit, že jo? A aby tam byly prostě děti, aby tam byla někdy blízko pláž. Říkala jsem si tak jako ideálně Řecko. A samozřejmě je to samozřejmě takový teoretizování zatím, kdo ví, co bude, nic extra neplánujeme, stejně bychom to brali třeba na Lás nebo tak. Ale budu ráda, když mi třeba dáte nějaké příklady, odkazy nebo osobní zkušenosti, kde jste vy byli v Řecku. Já bych to viděla kos ani ne, ten je na mě hodně větrný a mám ho hodně projetý. Líbí se mi asi Rodos, ten je malej, úplně nejlepší bylo Zakynthos, tam jsem nebyla, na Korfu jsem nebyla. Kréta ta je hodně obrovská, takže na nějaký takový ježdění autem, na výlety. Bylo to super, když jsme byli jako bezdětní, ale s dětskem nevím, ale samozřejmě nechám si od vás poradit, zase tam více možností ubytování, ale bylo by se mi nějaký odlet Brno, Bratislava, Vídeň. Ta Praha není úplně pro nás jako ideální, komfortní, protože dálnice víme, známe. A takže budu ráda, když se podělíte o nějaké zkušenosti, je to zatím takový jako, spíš pojďme si tedy rozvíjet nějaké hezké teorie, pojďme se na něco těšit, protože třeba taky pojedeme jenom po České republice a to nemyslím vůbec nějak zle, protože my máme hodně projížděnou Českou republiku, rádi jezdíme, je to úžasný, pořád někdy jsme, třeba na Velikonoce pojedeme ke Krumlovu a vůbec tím nikterak nepohrdám ani nic takového, takže doufám, že nebudou nějaké komentáře, že proč Kmoří, když tady je krásně, vím o tom, cestujeme pořád po ČR. A určitě beru jakékoliv vaše tipy, kam se vydat s dítětem, ale tou dobou bude někdy v tom září bude rok a půl zhruba, takže už to pro ní bude takový jako zajímavější všechno, a takže se budu těšit. Děkuju. Jako přiznejme si, nejsem vůbec úchyl na puntíky, že jo, jako vůbec ne. A chtěla jsem vám ukázat tady, co jsem koupila na pidi lidi, ta vestička je šitá, česká výroba Kyjov. A původní cena byla 749, já jsem si hnala za nějakých 250 korun necelých, je moc pěkná. Říkala jsem si, že k ní ještě seženu nějakou tyrkysovou čepičku. Pak tam měly takovýhle hezký ponožky, ty se mě moc líbily, puntíky. A tuhle čepku jsem vám chtěla ukázat, tu už máme díl, ale je to taky RDX, měla by to být taky česká firma. Já se podívám. Máme to s hudebním doprovodem samozřejmě. Nevím, kde to vyrábí, ale každopádně, když to zaostří, tak je to zase česká firma. To jsem teďka koupila v Žiravce u nás ve městě, tuhle tu čepičku, měli tam strašně moc takových jako přemotivovaných, takže jsem chtěla takovou nějakou jednoduchou a tohle je Editex a to je vysoké míto. No a pak takovýhle luxusní batůžek, jednorožce. A to je taky Speedy lidi, takže to se hrozně těším, protože jak různě cestujeme, taháme různě hračky. Ano, takže potřebujeme batůžek, že jo? To je jasný. Batůžek je krásně propracovaný, vidíte ty detaily. Teď se dívám, že tady takhle se to odklopí. A je tady kapsička. Je to takový jakoby neoprenový materiál. Zadu vidíme, a je to taky Minuty a je to anglická teda značka, jak tak čtu. Když to tady otevřu, tak tady vevnitř jedna velká kapsa, ta bude na ty hračky a tady ta jedna malá kapsička a pak tady po bocích má takhle třeba na nějaký pitičku nebo tak. Tak teď zrovna jsem na stránce Hurá papír a vybírám si papíry do albička, protože jsem si říkala, že s ním prostě musím pohnout. A když to neudělám prvnímu dítěti, tak to už neudělám žádnému dítěti. Takže tady teďka strkám do košíku nějaký papíry, nálepky a budu se zase tvořit. Počítejte s tím, že když se pustíte jednou do těch Alp, tak zjistíte, že pořád toho máte málo a stále nemáte z čeho tvořit a pořád vám něco chybí a pořád budete dobiná, takže zjistíte, že vás to albičko potom vyjde řádově na tisíce. Ale jako je to taková mánie, která se rozhodně vyplatí a potom to vypadá krásně, je to krásná vzpomínka.
Takže musím si dát nějaký limit, přes který nepůjdu, protože bych tam to nejradši našvihala tunu. U těch skrebukových papírů tam to hlavně leze do peněz, protože to jeden ten papír stojí kolem 20 korun, někdy víc, někdy míň. No ale těch papírů samozřejmě chcete a potřebujete hlavně mít hodně, takže to potom se prodraží. Dobrý, třeba si kupovat nějaký ty sady. Na Aláču jsem se dívala, tam jsem nebyla úplně nadšená. Chodili tam spíš takový malý papíry, úplně jako se mi to až tak nelíbilo a nevíde to tam nijak cenově líp, takže proto. Abyste viděli, že nekecám, tak se tady pouštím do toho alba opravdu. Líbí se mi, že si tady píšu, kdy co se stalo poprvé. Mám tady takhle ty detaily, fotečky, 15. října třeba lezu, začínám se sama pohybovat. Hrozně mám ráda fotky z detaily. Takže to se mi hodně líbí. Takže to takhle doplňuju postupně. A popravdě dělám to po chvilkách, takže to nedělám třeba úplně k dokonalosti nebo podle sebe k dokonalosti, ale jsem ráda, že tam vůbec něco dám a pak postupně po chvilkách to zase dolaďu, že tam třeba dávám takhle ty různě ty jak se tomu řekne, tady ty vlaječky, srdíčka a tak dále. To už potom ladím po dalších chvilkách. Chtěla jsem vám ukázat ještě nákupy z Lidlu, mám tam sice jenom dvě věci, ale spíš jako mě překvapilo, jak to přišlo zabalené. To vidím poprvé, že Lidl poslal v takovéhle krabici. Mám tam pro malou takovéhle funkční prádlo, mě je to teďka za 149, jsou to takové legínky a tričko, takže to se těším, až budem používat, hned to hodím do pračky. A pak jsem si vzala takovýhle tripod. Mám ho právě především na natáčení vlogu, protože takhle je to malý, jakoby takový malý stativek, který se dá všelijak umisťovat, dá se držet v ruce, dá se s tím takhle kroutit. Takže jako bez vás záležitost, protože já to vždycky asi ani nechtějte vidět, jak to mám vždycky postavené. To mám prostě různě na ovoci, na lince, na krabičce, takže tohle si myslím, že mě jako usnadní práci. Tak už mám vlastně tripod v ruce a už si s tím natáčím a je to mnohem pohodlnější, než ten foťák takhle jako držet pořád takto. A nemluvím o tom, že si ho takhle můžu nějakým způsobem usadit, naštelovat. Bude to myslím i na videa ohledně nějakého vyrábění super. To mám asi trošku křivý, to mě omluvíte. No a pak jinak mě tady ještě došel, hned to využiju. A došel mě tady nákup z pilulky. Původně jsem tam chtěla nakupovat asi tak dvě věci a nakonec jich je tam asi tak 10. Znáte to. Uvidíme, jestli budu mít často tady s váma rozebrat nebo ne, případně s tou udělat speciální video, ale myslím si, že to asi jako není asi tak jako atraktivní záležitost. Nicméně v téhleté době tady nechci jako panikařit a rozvíjet něco s lékama a tak dále, prostě úplně takový klasický zazásobení domácí lékárničky, nic významného, nic děsně objemného. Uvidíme, jak mě tady malá kolegyně usne. Jak jsem mluvila o té pilulce, tak jsem vám je chtěla ukázat, jak to mají perfektně zabalený, protože jsem to vyprošťovala, tady jsou zrovna ty rakitníkový olej od Terezie a bylo to zabalené tady v tomhletom, takže opravdu perfektní balení, ale nic se vám nerozbije. A jen tak v rychlosti to tady mám, tak bereme pořád dokola biogáju. Na to pozor, budoucí maminky, protože někde se to zdá hrozně levné. A zjistila jsem, že vlastně se prodává i v 5 ml, takže jsem si říkala, jo, super, našla jsem to v akci, už jsem to tam rvala do košík a pak říkám, radši se podívám na ty mililitry a ono to je totiž kolem 400 a tam jsem to zhrnala asi za nějaký 300, takže to už bylo až jako extrémně podezřele levný a bylo to opravdu 5 ml, takže to bych byla hodně naštvaná a biogeu teda užíváme pořád a pak od Terezie D3 měli jsme na začátku Svensna, ale přišla jsem k tady té Terezii a dívám se, že to tady doporučuji i pro kojící matky, což možná aby pro mě taky nebylo špatný užívat sama. Potom takový typ je to homeopatikum, je to kamília, vyjde to celkem draho, je to nějakých 160 korun, 10 dávek, občas těch dávek musíte dát 2 až 3 denně, ale je to na rostoucí zuby a mám pocit, že to opravdu zabírá, takže to doporučuju. A pak tady ještě je na takový právě normální nepohody spojený s různýma zubama, rýmečkama a podobně, tak jsou to právě vyburkol čípky, což je taky homeopatikum, takže než přistoupíte k nějakým takovým věcem, jakož to jsou panadoly a podobně, nurofeny, paraleny, čípky, tak zkuste právě tady nějaký ten vyburkol a podobně. A co jsem si vzala pro sebe, tak B-komplex taky byl perfektně zabalený v té bublinkové folii. Kvůli těm mým koutkům uvidíme.
zkusím, je to docela velký balení, je jich tam 100, takže já nevím, kolik si jich bere denně. Jedna denně, tak to mám na 100 dní, takže už by to mohlo být lepší. No a co jsem vám tady chtěla ještě ukázat, tak jsou to dárečky, co jsem dostala k narozeninám. Já jsem letos dostala hodně jako perfektních dárků, jako úplně fakt perfektních a nechci se tím tady nějak chvástat nebo tak, když jsem si říkala, že vám to ukážu taky maličkosti, ale prosím, k tomuhle není co dodat. Já jsem se pokoušela flipsy vyrobit sama doma a dopadlo to katastroficky. Takže flipsy. Jo, to je jako láska a jo, samo zalepovací obal nemá vůbec smysl, protože se žere najednou. A byť je do cukr free, tak tomhle prostě nejde odolat. Jako, kdo má rád sladko-slanou chuť, tak bezkonkurenční. Pak to jsem dostala ještě, co je pro mě jako novinkou. Tak jsou, já nevím, jak se to čte, Dedules nebo Dedoles, asi mě napište, jak se to vlastně čte, tak jsou ty vlastně ty ponožky, kdy máte jako každou jinou. Tak na to se hodně těším, až si je vezmu. Tyhle jsou dost podobný, ale tyhle jsou jako úplně jiný lištičkový, takže to je super. Děkuju. A co mě hodně nadchlo, tak je hláškovník a kniha dětských hlášek a zážitků. To jsem si říkala, že vám dám takový tip pro vás. Protože se hrozně těším, až se malá rozmluví a budu jí psat nějaký hlášky. A díky tomuhle nemusím vyrábět nějaký speciální sešit. A budu to psat semka. A je to docela jako hodně prázdných stránek, některých nepředepsaných, takže z toho jsem nadšená, takže nemusím vyrábět žádný jako deník, protože jako asi vždycky do něčeho strašně pustím, utratím za to miliardy a pak to skončí v takové té rozpracované fázi. Takže tohle maminky hrozně moc doporučuji. Je to tady, já jsem to teda dostala dárkem, takže nevím, co to stojí. floby.cz. Zkuste perfektní a poslední věcička, co tady mám, tak miluju tady tyhle ty lžičky. S těmhle uchytkama. Akorát pozor, když to narvete do myčky, tak je po nich, takže ruční mytí. Tak tak. Jinak bych vám chtěla říct, že k dané situaci už jsem nabyla docela velkého respektu z této situace, co se děje takhle ve světě a asi se k tomu nechci úplně nějak vyjadřovat, protože toho je strašně všude moc, ale musím říct, že nešílím z toho, nepanikařím, ale mám z toho respekt a rozhodně tomu nejdu naproti, takže když tady byly nějaké jako hromadnější akce, tak už jsem se jich neúčastnila a měla jsem třeba zítra do Brna na rovnátka, kdy v té ordinaci bývá celkem dost lidí, musela by se malou a je to taky pro mě komplikovanější, to cestování ještě není úplně jako úplně zázračný, takže to byla některak nutná záležitost navštívit tohoto doktora. Je to prostě jen taková jako zkontrolovat, jestli se mi ty zuby pořád jsou tam, kde jsou, nebo jestli se mi nevrací zpátky. No a co chci říct, že jsem si prostě tu kontrolu přeložila zkrátka z takových preventivních důvodů a z toho, že opravdu tomu nemíním i naproti, v Brně už to je. Jako není to nějak hrozný, ale jak říkám, mám z toho respekt, nedělám si zatím žádný zásoby, ale asi se začnu vyhýbat velkému množství lidí, skupinám a tak dále. Hlásili jsme se do plavání s malou do Brna, do Filie. Mělo to začít někdy 23.3. Ani nevím, jestli bys tam dostala, je tam velký nátlak. Každopádně jsou teď zavřený bazény, takže se to jako stejně konat nebude, že jo. Dneska jsem potkala tady školku a na dvě učitelky bylo 6 dětí, takže si myslím, že stejně brzo i ty školky zavřou. Už je to podle mě otázka dní, nebo zítřka, pondělka. A takže ta prevence je určitě důležitá a hrozně mě iritují lidé, kteří se právě naopak třeba vrátí z té Itálie a jdou mezi lidi a zkrátka na to pečou a myslím si, že je takových, to slovo asi jako nemůžu říct žádný slušný a teď nechci být extra zprostá, takže kdyby nebylo takových nezodpovědných lidí, tak by se to určitě nešířilo tak dál. Samozřejmě tohle je jako hodně jednoduchý příměr, ale myslím si, že ta ohleduplnost a ta vzájemná pomoc a opravdu respekt této situaci je teď na místě, protože si myslím, že i ta naše planeta nám dává už vědět, že nejsme úplně nedotknutelními lidé a že je na čase se zamyslet nad sebou a nad vším, možná i zpomalit a nemyslet si, že všechno je samozřejmost. To je taková úvaha nakonec. A já vám děkuju za zhlédnutí tohohle vlogu. Budu se těšit na příště. Teď už mám tenhle ten super stativ. Jo, a ještě jedna věc. Dneska jsem byla u jedné maminky ve městě a
musím říct, že čím dál víc miluju marketplace. To je úplně úžasná záležitost. A dneska jsem za asi za 1000 nakoupila 2 tašky oblečení, takže malá je vyřešená snad na hodně dlouho a je to perfektní, protože maminka měla nádherný kousky, často nenošený, úplně nový a takhle se dá opravdu podle mě hodně ušetřit. A mám ráda tady ten osobní kontakt v tomhle smyslu, že nekupu někde přes internet, přesně od někoho neznámého, že jsem opravdu přišla, vybrala si úplně perfektní to bylo, takže marketplace, skvělý místo a zkuste třeba takhle lokálně u sebe navzájem nakoupit a nemá to chybu, já tam taky ráda prodávám, takže koukněte, mám i tam rezinu kutrnatou, ale samozřejmě na fléru toho mám mnohem víc. A to už bude asi ta vykecávka dneska veškerá, všechna. Takže držte se, užívejte si klidu doma, čtěte, tvořte a nestresujte se, protože stres snižuje imunitu, že jo, všichni to víme. Ahoj.